dáru, že strání. Město Chrastava několikrát do roka vítá do života své nově narozené občánky. Nejinak tomu bylo i tentokrát, kdy se v sobotu 6. října sešlo v obřadní síni městského úřadu ke 20 novorozenců a batolat. Po úvodních verších paní Zuzky Živnůstkové přivítal všechny přítomné krátkým proslovem zastupitel města pan Miloslav Pilař, který zároveň po podpisu do pamětní knihy předal rodičům malé upomínkové dárky a popřál jim radost ze svých potomků. Při slavnostní chvíli nesmělo chybět ani fotografování rodičů se svými ratolestmi. Dnes společně s vámi vítáme do života nové občánky. Tento krásný zvyk je u nás velmi starý. Již naši dávní předkové vítali každé novorozeně a přáli mu, aby vyrůstal do síly a krásy, radosti celé obce. Jako v přírodě, tak i v životě člověka se naplňuje čas a dozrávají plody. I ve vašem životě přišel tento den, kdy jste přivedli na svět děťátko pro štěstí své a radost nás všech. Váš život získal nový smysl. Vážení rodiče, máte v náručí děťátko, které mu jste dali život a vzali na sebe odpovědnost za to, jaký člověk z něho bude. A vás, milé děti, vás všechny vítám jménem města, jménem všech našich spoluobčanů do života. Přeji vám hodně zdraví, abyste rostli k radosti a spokojenosti rodičů a nás. Hodně štěstí a vám hodně úspěchu při jejich výchově.